Super, parola! Cosa? Ti tiro un secco, ti ho? Acqueo! Ehi, piccio! Super, parola! Ti vorrei, ti pure pusti cos'è, no? Pust! Cos'è? Cos'è? Tak, jděte k sobě. Musím hledat, co chce probít, které vás jenom dobejí. Lehni! Lídej! Počkej, nechoď mi tam. Sedni! Sedni! Super, paráda. Tak, otočte se a obejděte tu budku. Jaze! Bude jeden utíkat? A může být přesně, určitě. Může? Jo, může. Výborně, pašák, super! Paráda. Může být přepojení? Já si jdu na chodze a budeme na nějakou tu. Jo. Odstavte se. Výborně, parád. Super, Veronika. Ano, to? Ven. Chceš proskok dveřma? Klidně, ať se zabijem. Hej, piču, tady vole! Hej! Výborně, super! Parádo! Válně. Jo, vem ho. Aha, já si zalekla, no já myslím, že je po někom. Jsem ti říkal přepojovačka. Já taky, no jo, ale já jsem tam byl v cestě, ty vole. Se nepůjde. Vermo, pust. Hej, tady vole. Hej, tady vole. Verto. Pan už chudák neví, co ty vole, to je krásný. Jak zdebilit úplně psa. Opatrně, hele, ať on už je přetočený, jak ty akce nesne. To by byla turní vložka, jo. To by byla, abys mu nevymrdali hlavu. Tam. Tak. Super. Připravte se dozadu, já se s ním projdu, vydejkám ho, ať ho neklatne. Hele, tady to chodí, taky. Super, ruku nahoru, výborně. Dobrý? Režisérka, ty vole. Promiň, já jsem tě neví. Dobrý. Dobrý, jdem už. Počkej tě do bříško. Půl ti vyšlo. Půl víš, že jo. Pust! Noze! Paráda! Drž! Letecký den. Já to viděl. K noze. Noze. Teď jsi si zkazil dojem. Pojďo. Pojďo. Výborně. Super. Super. Počkej, ty vole. Jo, ještě tamhle to jsme nedělali čímč. Půjšťaj! Berš to, pust! Tak, poslední zákus vnitř. Jau, ty milé! Pust! Pojď sem, pojď sem. A zajde mě! Zkus to mezi ty, jo? Ráda. Drž!
to povýšil. No dobrý, vole. A šel ti na hlavu chvíli, víš, že? Asi musel... z té vejšky. Vypadal, pust. Nevypadal úplně jako, no. Jako příjemně. Tak víš co, děkujem. Ale děkujem.